Hello, my name is Lady Pizza. This is my qualification workout 23.2 Amsterdam Throwdown. To musím i já pustit tady, že jo? No. Tak to mám pustit. Co mluvte? A řeknu, já jo, budu počítat, jo? 3, 2, 1, teď. Jedem. Nesmíš tam cuknout těma kolenama dopředu, jo? Jo. Musíš je udržet vzadu ty kolena, tlačit kolena do zádu a kyčle dopředu. Jo, právě u toho výtahu. Jo? Sáme tě 30 minut? Co? Začít jako druhý. Zasloužíš si hudbu non-stop. Co takhle dovolit Spotify Premium, aby ti naservírovalo hudbu, která se ti líbí, bez reklam a přerušování. Upgradeuj na Premium a poslouchej po svém. Klikni na banner a přečti si podrobnosti. Hlavně pořádně zaber těma nohama. Táhl jsi to celý přes záda. Nohy, jo? Soustřeď se na to. Tak pojď. A nohy. Brada, lopatky. Hop. Nice. Tak. A zaplň. A nohy. Nevytažený. Nevytažený. A jenom zádama. Jo, máš minutu, ne? No, na 30 vteřinách. Na 30 vteřinách. Ještě jednou. Ale hlavně nemůžeš udělat tohleto. A musíš udělat tohleto nahoru. A zaber tam nohama silou, pořádně. Snaž se to urvat, ty se to snaží rvát jen tím vrškem těla. Koukej tam zabrat těma nohama pořádně. Ten první byl super a ten druhý se úplně podcenil. Drž. Tak. Srovnej si nohy. Malinko uší postoj. Tak. A rozeskočím se. A pořádný výtah do špičky trapézu. A hop. Tak, to je ono. Počkej, natočit. Turn half kilo. 5 kilo. 10 kilo. 10 kilo. 20 kilo barbell. Za 10. Dva, jedna, jedem. 1, 2, 3, 4, 5. Dorovnej se.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, pojď, 14, 15, pojď, 16, 17 a 18. Tak, poslední 6 kousků. 1. Pojď, závěr, jdeme, hop. 2. Poskytni sobě a svojí blízké osobě svobodu poslechu s předplatným způsobem. 3. Pojď.
4. Pojď. Pojď dva, hned 2, závěr, jo? Odraž je dole, hop. 1 a hned. Hop, tak, zahoď a jdeme anglány, hnedka 6 anglánů. Pojď, závěr, jdeme hned. Hop. 1, závěr, hop. 2, hop. Přidej. 3, to je ono, přidej, hop. 4, poslední 2, pojď, hop. 5, pojď, ještě 6, pojď, jdeme. 7, pojď, závěr, pojď, hop. 8, poslední 4, pojď, dávej. 9, pojď. Dane mu. Dane, pojď, dodělej to je strašná škoda. Dodělej to, nezastavuj. 10, pojď. 11, poslední, pojď, hned. 12. Tak, máme relativně natočený váhy, všechno. To jsem natáčel předtím, když to tam dával. Už, no. Takže všechno, jo.